Takže dobrý den, dámy a pánové, jsem tu s Raduškem 9 a jdeme opět Primate Bot. Dobrý den. Já jdu varu se, takže nevím, jak to budu hrát, je ve fríčku, zkouším to. No, budeš to hrát luxusně. Budu to hrát luxusně, určitě. Nevím, co se na varu se staví moc. Na varu se. Já bych první stavil asi Blade of the Rhynet King, ne? Jo, no, asi taky. Pak Infinitku. Takže... Dvojník. On to nemá botrk, ale... Tak to nekupuj. Co tam má první v těch... starting items, kup to a potom... No však jasně, no, tak pak tu má jakože... Pak tu má Bloodfister... Hurricane... No... Asi, nevím... Jak se píše to... Championship, jo? Jo, už to napsal, já jsem to... Aha. To je skill teda ten Ezreal. On nejde carry, tak to lívne. Report Ezreal. Ezreal. Plus. Blbeček, vole, neumí zahrát se za Ezreala mid, nebo co, proti komu tam by byl na tom midu? No, vole, proti Any. Yes. No, a fuck. He, ale... Mám mid farmit? Jo, dík, klidně. Tady zvládnu. They don't flame. Se bojím, že mě hukne a bude First Blood. First Blood. Tož co je? Blbečiš. 5, 4, 3, 2, 1, fuck you. Měj se. Blbeček, vole. Žádá o pomoc. Tak stačí, jo. Já vím, kdy mám přestat, ještě mě pingne. Tak a tak vždycky pingnou úplně, ty vole, nasrad. Nemáš je tam? Mám. Jsou vzadu, že? Jo. Frankenstein Annie se nafarmí, vole. A přes kvéčko. A bude to OP. Ten blitzkrank. Má tady vardu? Nevíš? Neviděl jsem. Já myslím, že za varu se dobře farmí, ne? Jo, za něho se farmí dost dobře. Co to? Dobře ty. Aha. To hajzlo. A focus train damar, jo? Počkej, počkej. Ty zdrhej. Dobrý, jo? Já jsem ho zapálil, hej, ho zabiješ, kámo, ho... Mana bariér. Jo, flashnul si aspoň. Já taky no. Tož, jak to myslel, tak jako že si... mají jungle, že jo? Že mají jungle? Jo, oni nemají carry nebo Jinx? Už ne, Jinx. Já nevím. Co to není jungle, ne? Fakt? On tam byl tak rychle, jo? Aha. Co koupila ta Annie? What the fuck, noobové, co kupujou první rodku na... na Annie. Odborník na Annie. Jako taky to někdy stavím, ale jako, nevím, jako... A teďka stavím spíš první ty cooldowny. Lepší. SS. Jinx nikde. Tož aspoň, že si neskapal ty... Jako ten kill
to bylo škoda toho, že jsem ho zapálil. Já jsem nebyl jistý, jestli ho dáš potom. Já. What the fuck. Pomoď mi. Hej kámo, já nemám lanternu. A hej, to je Blitzkranga. Dobře. Ty krávo. Dobře ty. Oh shit. Padej, blbečku. Násy. What the fuck, Jinx, vole. Hej kámo, musíš se vrátit rychle. Jdu. Bojím, já jsem měl vzít Relic Shield, kdybych viděl, že bude babysitit. To je super, aspoň máš killu, žochu. To je mrcha. Ježišmarja, že se to zase dělá. Teplo už furt. Vypadně. Ne, ježiš, ona byla tak mega blízko. Hej, ona je dobrá, ale celkem. Co mi geové tady? Tyve, to je double kill, ale já nemám nic. Fucking gosh. On take away. Idiot. What the fuck, soráč. Soráč, soráč, ne, ne, já jsem to posral. Přežij to. Aha, tady mám ten. Dobrý. To bylo spíš kvůli tomu štítu, ale. Jo. Takže... Ono o takový kousek by ses... Na to oblice pozor, on je dobrý, kámo. A nebo já jsem udělal takovou chybu, že on vypadá teď, že je skill, ale přitom skill není. Se to asi odlokuju, vezmu si tady tu duši, hej. On je tu sám, že? Tuším. Teď by to měl být sám. Pojď zabij ho. Aha, tak zdrhej. Hlavně nás nesmí zabít oba dva. Double kill? Kamo, ona je dobrá, kolik ona má vinu? Nespetl si za... Není to třeba gold? Není to žádný gold. Kurňa. Se zdá, že nás tam dává jak malé kluky, jo. To možné. Co ten Ezreal feedí? Nefeedí, ku podivu. Anička Gondor, hm? Gondor. Gondy. Ježíš, já jsem tam dal hodit vardu. Udir first. Gango. Ona si před ním asi flashla, nebo flashla k němu. SS. Je. A jenom ty pravé skly mají skly. A skiny na Annie. Takže ta Annie je určitě skvělá. A dodat vardu, jo? Yeah. Nebuď greedy. Nebudu greedy. Kámo, štverka a vyndá nás tam jak nic. Jo, dobře Zu nahitoval. Akorát jsem ti mohl hodit ještě lanternu, aby... A tě nehytl ten basic od té turety. Bacha, blicík. Blicík. A jde nám sem Aider. Pojď ho nahitovat. Pojď. Ne, tak on to flashnul. Ty vole, lol, takový lakeři. I dear. A kurňa. Co pak? O, Ezik. Kde? Zabil.
Kamera je otíčko. O! A jsem tam zapomněl dát Vardu, že? Kámo, ta Jinx má strašný pouk. Ano. Těma raketkama. No ty raketky to je... Mám hodit ulti na tu Jinx pak, když ho... A když ho huknu, tak chvilku počkej a potom až ji odhodím a až bude zvedat, tak ho zaultuješ. OK. Takže ona se vlastně v tu chvíli ani nepohne. Jo. Teď by to možná mohlo být. Teď se připrav nějaký akci. Ale já nemám šestku, zkus ještě jo, mám šestku, dobře. Kunda. Jo. Dobře, a máš ju? Nemám. Ježišmarja. Nice. Good job. Já jsem ji zase zapalil, víš jak vám. Já vím, v pohodě. Ale kolik dobré máš? Kombo, dobré, moc dobré kombo. Já si myslím, že ta tvoje ultimátka ju dorazí totiž. No, ne. A chybí Gondor, takže pozor. Aha, tak už je tam dobrý. Nemám manu vůbec už. Tak jdem back, ne? Jo, koupíš, aspoň jíte mi. Mám 1200. To je celkem dobrá hra. Jo. You die first, no. Už mám celkem dobré itemy, už jsem dokoupil i ty mobilitky, takže už... Já mám otevřené okno, mě tady je zima jako lusk. Jo, to znám. A mě se tam nechce jít, takže to radši jo, to taky znám. Zima jak lusk je sice. SS. Jdu ovardovat. Tady čekají, nedávají draka třeba. Já jsem to říkal, idioté. Co? Ne, ty ne. Ezreal. On to přežil. Ajdr. Serem na to. Jsem si jdem tam, myslím, že tam jdem, za tím udjedem. Do help note. Let's go to help. Aha. Ty vole! Hej, to si děláš srandu. Rest in peace. Takovej špatný hook jsem snad neměl, vole, nevím, vole, jako... Jo, vole, když to myslím, ale když to... tak... K tohoto šmejda. Dobře. Tak a teď. Dobr. Hej, já se jdu zakopat, vole, já se jdu zakopat, vole, fakt. Jsem takovej nyní. Ne, hochu, to není v pohodě, poslal jsem ti kill, mohl jsi mít kill, vole. Pojďme pryč, pojď pryč. Mohl, no, tak ale, co teď už? Nebo my vlastně můžeme defovat, ale já bych... Nemám koupit to? Co? Blastfister? Však jo. Jo. Ten Mundo. Mundo strhá. Pytle, kde je ten Ezreal, oh my god? Mundo.
Bečci tam nahadí Munda a to Blitzkrieg asi nevšímají. Jsem se tam lagnul mezi minionama, jinak bysme už zabili, podle mě. SS. Help me! Oh shit. Triple kill. Trinda triple kill. To je kráva, vole. Co tam dělá? Hej, já ne... No, ne, asi easy. Ty vole. Aha, no tak to můžem vzdát, když já nemám hook, vole, tak prostě... Enemy pentakill. Aha, kvadra. To je debil, fakt. Vypadni, vole. What the fuck? On to pro mě flashne? Pro supporta? Hele, kam on je feedlý? On měl celkem hodně, on měl 3 killy. Kdo? No kdo asi? Ten ne. No ne, ten druhej. Mundo, ano. A, protože Trinda měl daleko víc, podle mě. No jasně, 8-4, Trinda je feedlý jak prase. No do něho fakt nenabíjej, vole, on tě zabije, on si zapne ty. Svermaně. A Blitzkrieg pushuje. Really? Ta šiva na to nafídila, tuším, no jasně, 1-3, vole. Hlavně, že má screen kráva. Jdem na ten mid, tam je zrývali. A pak půjdeme na ten bod. Hej, proč před ní zdrhá? Jo, vlastně ona má stun, dobře tady. Aha. Prcho. A dáme draka, co? Jo. Sorry holka, lanternu pro tebe už nemám. Any? Trinda. Vidím je, ale nemají tu vardu, takže nemůžou vědět. Maximálně, že by se zrovna rozhodli na ten draka. Jo, to dáme. Oh shit. To je kráva. To je kráva, co dělá, vole? Farmit, vole. Jo, Trindamar tu není už. Je na midě. A já nemám hook. Ten je rychlej, na něho jebem, vole. Farmy. Tam jdu pomoct tomu Ezreálovi s tím debilním udyrem, vole, kteří teď si zase nechají Trindamárovi double kill. No tak ne, jeden kill Trindamárovi a druhý Eni. To je blbeček. Stay.
A jak se píše behind? Behind? Jo. Debil, fakt vole. Na report. Hej, dívej si, co nakupuje, on nakupuje Spellvamp, vole. To se stavělo, vole, v sezóně 2, vole, na Envy. Hej, ale toto prohrajem podle mě, si feedly? No jo, celkem jo. Hej, ale kámo, když je feedly Varus, tak mega dává, vole. Jo, tak jak to, že nedáváš, vole? Nevím. Musíme zařídit, aby zdával, vole. Hej. Co? Z Real Noob? To taky, pojď nám. Prdele. Dobře. Really? Hej, zrovna zabijem Fiedleho toho. What the fuck? Hej kámo, hochu tu musíme zabít, tu teď musíme zničit. Pojďme, za každou cenu. Já nemám ultimátku, aha. Fokusuju. Tyhle, ona má, to ne tanky, nebo co to jako je? Ona má ten spell vám, vole. What the fuck? Jo? Anička. A že prej není OP ten, tento champ, vole. Rodku má? Ona nemá boty, proč nemá na any boty? Proč postavila tu druhou místo bot? Nedává smysl celkem, ale dobře, je to její věc. Má 6-3. Má dobrou farmu, sice by mohla mít víc. Ten Blitzcrank, kámo. Aha, tam jde Ezreal, tak dobrý. Ten vás tam zabije všecky ještě, ne? Ale ten... To z... ne... Hej, zrušte mu to! Jak mu to musíte... Já jsem mu to nemohl vykantrovat, já jsem neměl. Omega, omega, OMG, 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 díky za lanternu. Co to tady jako se provádí? Nevím, co to kokoti. Idioti fakt, jdem sem. Dobrý flash. Ty vole. Hej, proč to flashnul? Je parchanté. Ten Mundo pušuje jak o závod, vole. Třeba jeden závod. No, mu teďka ukážu ze zrnem takový závod, vole, že... O Mundo. A Annie. No, Annie je tady dobrý. Pojď sem, ty Mundo. Oh, shit. Lol, jak lifeuje. Ne, já... Pojď, Aydre, zabij ho. Ty vole, to si děl... Hukuj. Doražte ho. Hej, 4 jsme na něho museli být, ne? A ta kráva ještě hodí ultinu, really? Lol, ks, noob. Stejně mám já tu vyžonku, tak o co jde. A nejde. Co? Pušuje? Hej, jak tě zabil, ty vole. No, nevím teda. What the fuck? Hej, ta šivana je marná. Šivana? Really? K
Počkej, to je fakt kráva, ty vole. Já musím stavit resistin na tu Aničku, vole. To se fakt nezdá, vole, ale bere jak prase, kámo. Co má tady tam? No! Mají boty na resisty, vole. Je to to možné? RIP. Report. Já nemám ještě... Oh, vidíš, že já kupím mobilitky zrovna. Tak, a teď jedu. Já si myslím, že už ano, teďka už fakt ano. Ty vole, on mě slouvnul a já jsem to nemohl dát. Tak pojď. Bacha! Tady dimidžujte! Tady je... Já nemůžu, já jsem daleko. Aha, jo, dobře, Anička, ale pozor, Anička je OP. Jasně, teď mi někdo začne volat, no ano. Vy jste ty pravé skilly. Já se podívám hned, kdo to je. A, babička, no jo. Tak, babičko, bohužel... Hej, vole, Trinda má dávat draka. No, jsem to viděl, no ale... Už ho dám, no. Tak, a jedu. Kámo, ten je silný, já mi ho teď ani nezabijem, že? Dobře ty. What the fuck, pozor. Jo, vedo, ten je tady, prosím tě. Co? Na nic, ty nic. O, světlo. Upsider. No. Surrender. No. Já si myslím, že ale nemám moc velkou šanci tady. Can't win. A já se ještě feednu. Kéž by. Kéž bys byl tak dobrý, nafeedovaný. A však jsi říkal ve 12. Aha, Tak jsme se asi nedohodli. Ty vole, dobře ten udyr. Dobře on. První Trinda má Rafokus. Tak. To by jsme měli. Hej, kámo, proč ti nepomáhají? Já jsem tě asi zachránil, že? No, zachránil. Jak jsem to stýl... A stýl, no. Jo, díky, jsi hodný. Jsi mu zadný, že jsi zachránil. Jeez, thank you. Ty vole. Blbec. Aha. Dobře on. Proč to luty? A to pochopím, protože ona měla tak životy a prostě on potřeboval rychle. Já jsem mu prostě nadhodil, on nemohla nic udělat a tím on... On měl vlastně čas hodit ultimátku. Takže... Celkem ho chápu. Taky bych to asi ze Ezreala udělal, kdybych ho měl. A jde vám tam Trinda. Aha, ty tam nejsi, tak nic. Annie. Vypadni s tama. Pomoc. Jo, přesně tak jsem to chtěl.
Hej, že bysme ho zabili? Tanky jak... Danger. Danger. Ty vole, ona zabočila, ta mrcha za náma neblitzkrank, schovej se sem do toho křovu, pojď. Já si chvilečku počkat. Aha! Já jsem hukl toho Lizarda, no? Tak, good job. Opravdu, tam je v cestě Lizard, vole, fakt. Nevím, vole. Hej, jak to, že ho to netrefilo? Bacha mu, good. Any. Pojď. What the fuck, hej ne vole. Hej to nechceš opravdu toto. Za chvilku mám zlatonku. Dělej. Ježiši. A teď. Pojď. Teď jedem, pojď. Jedem. Ona tu má Vardu. Teda ona tu má Turetu. To je jedno. Pojď sem, já to nemůžu. Aha, Trinda. A co teď? No teď zdrhej, Mundo, aha, ty pytle. Tady je mu... A co ten udělal? Ten si dá teďka... No. LOL. Jinx double kill a celou hru hraje. Hej, kamo, celou hru je, a to někde v džungli, AFK, vole, a potom tady dojde a dá akorát killy. A ne, fakt dobrá, vole. Hej, kamo, ten Mundo je feedly, jak já za toho Yasua minulou hru. To je vlohy, že? No, já jsem měl 15-2, myslím. Nebo 15-3. Ale už tak jsem dával, vole, hodně. Šivano, vole, no teď nemáš ultimátku, co ty krávo, když se mi zrychluješ, no jo. No jo, dat trash. Dat trash. Dat trash. Dat trash. Dat trash. Máš lanternu? Ty vole, what the fuck? Děláš kozy, fakt. To, ty vole, on mě vždycky zaslouhuje tím debilním s... Hej, kamo, Tryndamar... ...zazdává... Draka. Draka, vole. Ještě jenom je to fich tím sekáčkem, vole, ti takovou naložím, vole. No, teď ho zabijem, vole. To je prděl bullet. Ty jo, takový... Takový hej, HB ten je mega regen. Nasp... Tryndamar. Pěkně. Zase ty vole? Hej, zase mě trefil tím debilním. Hej, hej, to si děláš srandu, toto je snad vole Let's Hunt. Tak. A Jinx. Jo. LOL. LOL. A ne! Anička! Yes! Mega dobře, já. Co Anička, co? Malem... No šla tam kolem mě. Ty jsi přežil? Jo. Já jsem tam hojil... A to hodil ultimátku, pak jsem hodil Ezreal a lanternu a šel jsem pryč. No to je jenom o 5 kilů, ale ten Mundo je trošku... Aha. Hm? Tak to jsem si trochu nenaplánil. To jsi... Debil... Ne, ne. Ty jsi šašo. Ne, pojď, to přežiješ. Co děláš, proč, vole? Protože utáhnu, aby ta Šivana něco udělala, what the fuck. Je ta Šivana je fakt noobská, jak prase, kámo. Hej, hochu, nula teamwork, fakt. A teď, pium, už letím, pium.
mega ultra rychlý trash. Zabijte tu mass taklý stun. Tak udire ryb. Ryb udire. Ryb. Teď mě až Ivan házet ultimátku, kráva vol. Chvilku tady byl Frankenstein. Jak se tam vraceli proto. To je Trinda. Huknem ho a zabijem ho, ne? What the fuck? Toto bylo mega dobré, že jo? Jak se mu... Hej, hochu Mundo pušuje. Dat Mundo. No vy jste bystří, ano. Tak, mega rychlej trash. A rychlý, rychlý Varus. Sem ty šašku. Kámo, ten zdrá. Hej, vy to healnete, kdo to healnul? Doufám, že ne ty. Ne. Ne, já ne, já nemám vůbec jediný heal v týmu. Co? Aha. Nic, pojď. Takže jsi to byl ty. Ty jsi to healnul na to, aby ses... Oh, Anička. Yes! Mám ju! Hoď! Nemám lanternu. Až teď. Hej! Hej, viděl jsi to? Co si děláš? Veštero. Neviděl jsem, nevím, co jsem ty pifle, oh, wow. Já už jsem myslel, že normálně uteču, hej, ale tady ten huk trefil tu Aničku, já jsem to viděl. Hmm. On ji tak proletěl úplně. Lakerský lak, hej, ale já jsem to, hej, já se na to podívám v tom videu, schválně, vám. GG. Any? Well played. Honor. Anička. Mám rád, když lidi hrajou Aničku. Thank you. Nap. Já taky rád hraji Aničku. A taky se vždycky za ní feednu a pak dávám mega